Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1241 společnosti Leo Express ze směru Praha Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 18 hodin 31 minutu, který dále pokračuje ve směru Staré město Uherského Hradiště, bude na svém příjezdu asi 70 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je obrat soupravy od zpožděného vlaku. Train delay announcement. The train LE number 1241 of Leo Express Company from Praha Hlavní nádraží scheduled departure at 6:32 p.m. going on to Staré město u Uherského Hradiště is about 70 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 413 společnosti Leo Express ze směru Praha Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17 hodin 31 minutu, který dále pokračuje ve směru Bohumín, bude na svém příjezdu asi 70 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je obrat soupravy od zpožděného vlaku. Train delay announcement. The train LE number 413 of Leo Express Company from Praha Hlavní nádraží scheduled departure at 5:32 p.m. going on to Bohumín is about 70 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused